Ahoj, v dnešním videu se podíváme na protahování lýtek. Takže začneme tak, že přitahujeme špičku, v tomto případě pravé nohy nahoru, co to jde. A jde o to, aby jsme zatížili ten holenní sval a zároveň se nám tak povolilo to lýtko, tady už protahujeme lýtko, nejdřív s pokrčenou nohou a potom tu nohu propneme. Tím si protahujeme tu horní část lýtka. Znova druhá noha, přitahuješ špičku nahoru, to znamená namáháš holenní sval a zároveň uvolňuješ lýtko. Potom protahuješ lýtko, že jdeš na pokrčenou nohu, nemusíš se držet, můžeš se držet nějakého objektu, třeba stěny. A potom z té nohy pokrčené, kdy máš patu na zemi, tu nohu protáhneš vpřed a vydržíš. Tím pádem přejede to napětí z té achilovky víc nahoru na ten na ten trojhlavý sval lýtkovej. Tak a znova opakujeme, jedeme to v sérii, to znamená znovu pravá noha přitahuješ, zhruba 10-15 sekund. Tak tím se nám uvolní lýtko, pokrčíš tu nohu, koleno co nejníž teda podložce, paté neustále na zemi a propneš tu nohu. Tím pádem dojde k protažení vlastně po celý dílce toho lýtka od achilovky až prostě nahoru po to koleno. Znovu přitahuješ špičku, namáháš ten bederní sval. V této fázi ani se nemusíš opírat o stěnu, to je jedno. A zase zakaretuješ špičky. Vždycky měj tak nějak vodorovně, aby směřovali vpřed, patu na zemi, koleno co nejníž podložce. Teď protahuješ víc teda tu achilovku, jako to spodní lýtko, když natáhneš tu nohu, tak se protahuje spíš ten hořešek toho lýtka. Zase můžeš používat právě teďka u kouzu ten opor o stěnu, nebo nemusíš, mě to víc příjemné. A tyto cviky jsem zkoušel i samozřejmě na zemi, různě s gumou, různé varianty, ale tady ta je z nich nejúčinnější, proto vám ji ukazuju. Zase si klidně uvolnit to lýtko, obě dvě, prokroužit kotníky na obě dvě strany. A poslední třetí série, znovu přitahuješ špičku nahoru, namáháš ten holenní sval. Uvolňuje se tím tě lýtko, pak ho následně teda to lýtko protáhneš. Nejdřív pokrčené nohy, pak a pak jim dopneš dopředu, aby se protáhnul v celý dílce. Tak můžeš si i do toho sednout, to znamená nepotřebuješ ten opor. Krásně to propneš. Jak jsem řekl, zkoušel jsem opravdu různé cviky na ty lýtka, ne tolik invazivní a za pomoci teda té gravitace, jako to dělám právě tady v tom stoji, ale bohužel nejsou tak účinní. Důležité u tady toho cvičení je, abyste nepoužívali až moc velkou zátěž na to lýtko, aby to náhodou nepálelo. A pak by mohlo dojít i ke zranění, takže na to si opravdu dávat pozor. Pokud se ti video líbilo, můžeš dát like nebo subscribe, anebo mě můžeš kontaktovat na odkazu uvedeném níže pod tímto videem. Dotazy ohledně coachingu taktéž můžete využít odkaz pod videem.